Dobré ráno, dobré dopoledne, dobré poledne, dobré odpoledne, dobrý večer, krásný den, milí kolegové. Vítejte u dalšího typu do Pro Tools, zdraví vás Zazi. Dneska mám pro vás spíš než tip takovou malou radu, protože směřuje k otázce, kterou velmi často dostávám. Asi to pravděpodobně bude nejkratší tutoriál, který jsem vůbec kdy dělal. Pojďme na věc. Prvé naimportuju několik zvuků do Pro Tools. V tuhletu chvíli pro ilustraci budou úplně bohatě stačit dva. Zvuky jsem importoval způsobem drag and drop do cliplistu a teď je přetáhnu do tracklistu. A jsme u toho. Pro Tools se vás nezeptají, jestli chcete klipy do tracků importovat pod sebe nebo vedle sebe. A můžu vám říct, že to byla otázka, se kterou jsem si chvilku lámal hlavu, protože nikde v menu nebo nikde v preferencích není uvedeno, jakým způsobem se tady ta věc mění. A mění se tady. Takže když to teď změním a zopakuji danou věc, stane se toto. To je ode mě dneska všechno, zachovejte mi přízeň, dejte odběr, dejte zvoneček a těším se u dalšího typu k Pro Tools. Čau!